Tomášovi, abychom učinili malý průzkum. A ten učiníme v této pasáži. Spočívá to v otázce, jak se tady cítíte. Pokud se cítíte dobře, cítíte se dobře? Dobře. Tak můžete klidně odpovědět na otázku, já ji položím. Řeknu, je to? A vy mi můžete naznačit, že je to fajn tím, že 3krát zařvete fajn, fajn, fajn. Chcete to udělat? Mají pořadatelé radosti, vy. Je to fajn, fajn, fajn. Je kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne, je to, jaký to tu je? Je to fajn, fajn, fajn. Je kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne, je to, jaký to tu je? Je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne, jak právě psaná fixa, řekni. Je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne, je to, a jsme v polovině, pojď. Je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, zasilujme. Hej, je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne, je to. A vy stydlíni řekni. Je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, ještě dvakrát, pojď to sem. Je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách. A teď jako když huroní otočí, je to fajn, fajn, fajn. Jede kombajn na motorách, když se nezastaví, spadne a se. Wow, je to